Dobrý horký podvečer letní, vážení přátelé. Dnešním hostem je váš velice dobře známý a náš dobrý kamarád, podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze Zamír, řekl jsem to dobře? Výborně. Takže Ivane, vítej, ahoj, zase u nás v rádiu. Děkuju a dobrý, krásný, teplý večer všem. Tak v první řadě, já jsem tam napsal jako téma, že se budeme bavit o nutnosti domobrany a tak dále, jako úvod na další pořady příští týden. Ano. Ale mě by nejdřív zajímalo, co říkáš na ty hrátky kolem odvolání, neodvolání ministra Staňka a pištění ČSSD. Dneska jsem četl, že jim zase asi 3000 lidí odešlo. Uh-huh. Tak jak vnímáš tohleto takzvanou ústavní krizi, jak oni tomu říkají, já jako krizi nevidím, ale jak to vidíš ty? Já obdivuju pana prezidenta, jak si s těma pěti straničkama hraje. Oni všichni kvičí, jak píchlí se látka s proměnutím, že to musím takhle říct, a on moudře nad nima pokyvuje a nechává je tam, ať se znemožní sami, doslova a do písmene. Oni se znemožnili tedy, a jak vidíš to neustálý dokola vyhrožování Alhamajdy pana Hamáčka teda, že položí vládu a odejdou z koalice. Pan Hamáček si bohužel nevidí, on se nevidí do úst, no prostě, když to řeknu slušně. Protože když si to vemeš, tak vlastně tohle to byl první z jeho strany minister, který opravdu začal dělat pořádek ve svém rezortu, kterého zajímalo to, kam jdou peníze od nás vybrané krvopotně, kam se rozhazují a jakým způsobem je s nima nakládáno. A protože přiskříp prostě prsty, on neudělal nic moc, jenom malinko přiskříp prsty několika busům a slyšíš ten jekot prostě. No právě, Ivane, víš, co mě osobně strašně překvapuje, že zatímco se tady do nekonečna přemílá a omílá vyloučení nebo odstoupení Staňka, odvolání, bych to byl přesnější, a jmenování Šmardy, který o tom nemá ani ponětí, nehledě na to, že mu tam chybí vzdělání, řekl bych, jo, protože nějaký, no, nedělá do kultury, ale ta moje otázka směřuje jinam. Nezdá se ti zajímavý, že se vůbec nemluví o tom fajtovi z té Národní galerie, který tam rozkrádal peníze. On ve všech působnostech předtím, co už on v Národní galerii už působil a udělal tam 64 milionů škodů, že to potom někdy v roce 97-98 a Národní galerie to doplácela až do roku 2005 a že se vůbec nehovoří o tom kauza fight a ten moravský ředitel toho muzea, ale otočilo se to na ministra Staňka, na ČSSD. No právě proto kvičí, aby náhodou nebyl slyšet nějaký hlas, že on vlastně dělal dobře, kdy tady on otevřel korupční aféru. On na to poukázal a teď chce po policii, aby něco konala. Ale nikdo nic nekoná. Jenomže bohužel v této... On se teda, teď možná budu někomu křivdit, ale obecně prostě tak jako za první republiky se tvrdilo, že kudy chodil tudy krát sociální demokrat a na základě tohoto přesvědčení mezi lidma pak vlastně vznikla komunistická strana. Ano. Tak v podstatě ta sociální demokracie dneska nedělá nic jiného, oni dělají to též. Teď se vem Jardu Tvrdíka. Ano. Ten taky... To bylo strašný, když se koukni, co udělal s naším letectvem. Ano. On zničil v podstatě výkvět, my jsme se pyšnili vzduchy naše moře, jaké máme perfektní letectvo, jakou máme nádhernou ČSA, Československé aerolinie. Jedna z nejstarších v Evropě. A značka jak hrom? Ano, OK byla značka. No, a do dneška je jako... A co z toho udělal? Co z toho zbylo? No není nezbylo nic, on to prodal za celý aerolinie, prodal za cenu jednoho nového leteckého motoru do velkého Boeingu. No. Takže to je celkem jasný. No ale
to není všechno, co říkáš tomu, že teďka se v poslední době hodně objevilo, že státy i chudší státy, než jsme my, tak pořád ještě, tak nakupují zlato. Maďaři nakupují zlato, Poláci nakupují zlato, i Slováci už mají 15 a, nebo 29 a půl nebo kolik tuny. A my jsme to Zlatošovského prodali, když bylo zlato co nejmenší, ale nikdy neslyším tím, že bychom se proti ty krizi jakoby obránili tím nakupováním zlata. Tak jak vidíš konání té České národní banky, že ona už ta není česká, ale... Že... Ona není ani česká, ona není ani národní. To je privátní banka, která v podstatě má právo, nikým nekontrolovaná, v podstatě řídit stát. Neřídí vláda tenhle stát. Tenhle stát řídí Česká národní banka, která nemá s českým národem a s Českou republikou nic společného, kromě názvu. De facto, já jsem se taky dočetl, a to je moje další otázka, co říkáš tomu, že v podstatě Česká národní banka je stát ve státě, to si řekl, ale veškerý hmotný majetek patří těm bankéřům a stát do toho nemá co mluvit. Nemá co mluvit, ale oni ovlivňují stát. Oni změní kurzový rozdíly, oni vydají nebo nevydají peníze a tím tu vládu buď podrží nebo jí prostě podrazí nohy a můžou jí donutit i k demisi. Oni v podstatě mají v rukou celý mocenský aparát. No tak to je nepocitný vědět, že řídí svět banky. Ano. Ale vrátím se k tomu. Ale ta banka by měla být zodpovědná státu, pokud řídí ten stát, a to už dávno není pravda, takže ano. O nějaké naší suverenitě tady nemůžeme hovořit. Jeden z prvních kroků, který pokud chceme dosáhnout suverenity, je to, že prostě Česká národní banka, emisní banka, banka, která vydává peníze, musí skládat účty buď vládě, nebo parlamentu, nebo prezidentu. Každopádně musí skládat, měla by skládat účty někomu v tom státě, protože ona ovlivňuje zásadním způsobem chod státu a tím pádem by měla být řízena někým, kdo je volen lidmi toho státu, pokud má platit to, co je napsáno v ústavě, že veškerá moc platí lidu, patří lidu. No, zatím oni jsou odpovědní tedy Bank of England a Rothschildům. Ano, ano. A dělají přesně to, co oni chtějí, ono několikanásobné devalvování koruny, nakupování rezerv euro, což snížilo v podstatě úroveň naší koruny. Ano. Jo, a měli jsme dražší zboží. Takže a veškerou nadhodnotu z našeho státu odsávají a to, co by se mohlo vrážet do infrastruktury, to, co by se mohlo dát třeba do toho zlata, aby bylo na horší časy kam šáhnout, to všechno je v podstatě úloha banky a ona tuto úlohu neplní. No jistě, protože to Tošovský zrádce Tošovský prodal, že jo, v době, kdy ta cena za tu trojskou unci byla co nejnižší. Další taková věc, která mě trošičku hodně trápí, tak to je v podstatě to, co se na nás chystá z Evropské unie. Ivane, řeknu jenom takových pár maličkostí, které jsou příšerný, co se týče... Ty jsi tady měl Zdenka Chytru, že jo? Měl, no. No. Takže jako on je člověk, který je v této oblasti kovaný, já mu nepolezu do rybníka, ale můžu ti říct, že... To jsou nové informace. Že ty fakty, ta fakta, která on přines, jako třeba ten projev von der Leyen, před volbama, no to bylo, to ješ, já jsem se opotil. No, ale já jsem se dověděl další informace, ano. Který jsme ještě se Zdeňkem neprobírali, až od zítřka za týden tady bude. Uh-huh. Tak představ si, že Evropská komise, zatím vyjádřil se proto Franz Timmermans, to je ten hajzl největší, ano. Že oni uvažují o tom, že asi do roku, já nevím, kterýho, takže udělají celoevropský předpis, že se bude po městech jezdit jenom 30-kilometrovou rychlostí a po stánicích 90-kilometrovou rychlostí a mimo dálnic 60. Víc ne, jinak to budou trestat policajti, co ty naši dělají rádi. Co říkáš na tohle ten nesmysl?
Prosím tě, už jenom zavedení omezené rychlosti samo o sobě bylo aktem na to, aby si lidi zvykli, že prostě jsou kontrolovaní, že jsou hlídaní. Jo? Prostě ten tlak se jenom zvyšuje, jenom se dotahují šrouby na to, aby každý člověk měl strach, že někde něco udělá špatně, že někde prostě něco zničí, že někde něco... Prostě bát se, že pořád máš za zádama policajta, což je fašistický stát. Ano. Ona to řekla i Uršula, že chce, aby lidi necestovali, aby seděli na zadku, proto chce zdražit leteckou dopravu. To říkal Macron. A no, piráti ale... naši taky. No, ano, oni jedou v podstatě po jedné linii. Ano. A s tím samozřejmě, aby lidi necestovali, no tak jak omezíš cestování lidí? No, zdražíš jim ho a zpomalíš. Lidi jsou schopní jezdit do práce zhruba hodinu. Pokud dojíždíš do práce do té hodiny, tak je to takzvaná komfortní doba. Člověk je schopný jezdit léta do práce. Jo? Pokud je to hodina tam, hodina zpátky, 8 hodin tam, to je 10 hodin, 8 hodin spánku, 18 hodin, furt ještě tam zbyde nějakých 6 hodin na rodinu, koníčky a tak dále. Na život. Na život. Ano. Jo, moc toho není, ale ještě se s tím dá pracovat. V okamžiku, kdy snížíš tu rychlost při současném stavu silnic a dálnic, k čemu dojde, když dají sníženou rychlost na dálnici? Okamžitě je zácpa. Ano. Lidi se nikam nedostanou. Prostě, to je účel. To je účel. Ano. Tady nejde o to, aby se něco zbezpečnilo, nebo to, ne. Tady jde o to, aby prostě lidi se otrávili, aby lidi seděli doma na zadku, koukali do televize, nechávali si vylejvat hlavy s plaškama z ČT a podobných mainstreamových zdrojů a hlavně, aby nevystrkovávali nos a nechtěli náhodou řešit svůj vlastní život. Ano, oni nás potřebují zotročit. Ano. Taková věc, jak když se... Možná pamětníci si to pamatují, udělal to ministr vnitra Rummel, když ještě jsme nebyli v Evropské unii, ještě jsme nebyli ani rozdělení a už tehdy řvali, že musíme snížit v obcích rychlost na 50 km, že to přinese zmenšení nehodovosti a úmrtí hlavně. A pak jsem četl statistiky a ono to není pravda. Není to pravda. Jo, protože, a myslíš si, zase budou říkat 30 k 30 kvůli bezpečnosti. 30 nikdo nepojede kvůli bezpečnosti s těma autama, který máme. Ale v okamžiku, kdy nás donutí jezdit elektromobilama, tak je to něco jiného. To už je připravovaný na to, že prostě pokud někam pojedeš, tak maximálně pojedeš někam do těch 25-30 kilometrů, budeš jezdit do práce, budeš mít elektromobil, který dojede maximálně nějakých 150-200 kilometrů, protože pak se musí nabít, protože nebudeme mít jaderné elektrárny, protože ty jsou špatně, místo nich jsou větrníky, tak nebudeme mít elektrickou energii, takže ty budeš čekat 2 dny, než na tebe přijde řada, aby si mohl dobít baterky v autě, takže nakonec opravdu nikam nepůjdeš a budeš rád, že sedíš na zadku. No budeme zase jezdit jako koni asi. No to nebudeš, protože kůň jako kráva produkuje CO2. Metan, ano. Tak co se týče těch elektromobilů, Ivane, odhaduje se, že právě ty ceny těch elektromobilů budou milion přes milion korun, že budou šíleně drahý a ta cena bude právě proto taková, aby si to mohla koupit jenom o velmi omezená skupina lidí, protože abych se ti přiznal, tak já abych se někde vydělal jako důchodce 1 200 000 na nějaký elektromobil, jo, tak... To vůbec nehrozí. No samozřejmě, že ne. Takže to je zase dělané jenom proto, že ti lidi budou omezení na svobodě cestování. Budou. Já znám jednoho, řekněme, nadšence, který je z Náchoda a ten si do svého BMW nechal zabudovat elektromotor. Vyhodil ten benzínový a dal tam elektromotor. On z Náchoda dojede přesně do Prahy. Tam musí strávit odpoledne, noc, vyspí se a pak tam odsaď jede do Plzně, protože tam má rodinu.
A když jede zpátky, tak zase z Plzně jede do Prahy. Přes Prahu. A... tam přespí, protože musí dobouchat baterky a pak dojde do Náchoda. Ale on je... ekolog. Ekolog. No. Václav Klaus mladší, který některým jeho vývodům mám výhrady, ale napsal to ve svém jednom fejetonu úplně krásně, když napsal, že elektromobilita jsou ty auta, které mají vejfuky v elektrárnách. Kdyby jenom vejfuky v elektrárnách, ale oni hlavně jezdí na baterky, když si vezmete, z čeho je udělaný motor klasického auta, to je v podstatě železo, nějaký hliník, slitiny, vzácníkovi, no dobře, to, co tam je, ale většinou je to všechno, co se dá znova rozstavit, použít. Když tam narvete baterky, tak je tam buď litium vzácný kovy, je tam spousta kyseliny, no, máme tam chemii a ten průmysl je úplně někde jinde. Ekologická zátěž je někde jinde, výrobní náklady jsou někde jinde a prostě... A ta baterka má navíc prej mít možnost, co na to říkáš? Já jsem někde četl, že prej má mít možnost maximálně 3 roky, a po třech se musí měnit, tam no, bude stát to tolik jako skoro nový auto. Jo? No. Takže... říkám, to je prostě, je to dělaný s tímhletím úmyslem, aby se nikdo nemohl pohnout. A když se na to jsem voják, tak já do toho vnesu ještě pohled, co se týká vojenské. Vem si, že když je stát napadený, tak on má nějakou malinkou armádu. Tu v době míru si drží každý stát, který o sobě prohlašuje, že je státem. Nicméně pokud je území mého státu napadeno a lidé se chtějí bránit, tak se provádí mobilizace. Mobilizace se provádí nejen lidí, ale provádí se i v průmyslu. To znamená, berou se z fabrik auta, bere se oblečení, bere se jídlo, jo, protože ty lidi musí se na něčem dopravit na linii, tam prostě se musí vozit spousta... no, logistika prostě klasiky. Klasická no. Logistika. Jo. Takže začíná to tím, že se rekvírují tyhle věci. Umí si představit, jak bychom se my mohli bránit organizovaně jako stát, když bychom byli vybaveni elektromobilama s dojezdem 100 kilometrů? No, tak já myslím si, že bychom se nemohli bránit, protože ta naše armáda je schopná ubránit asi 14 dní. Já nemluvím o armádě, já mluvím o tom, že by se národ zvednul a provedl bych mobilizaci. No neprovedl, že by se tam neměl jak dostat. Já bych neprovedl, protože bych neměl co těm lidem dát, protože ani ty vidle jim nedám, protože je nemají. Tady teď se nebavíme jenom o zbraních, ale o tom ty zbraně můžu začít vyrábět. Máme tady fabriky, ještě to jde, nejenom brněnská zbrojovka, ale máme i spoustu malých fabriček, které dobře dneska přištipkařej dělají subdodávky Siemensu a dalším německým firmám, ale furt jsou to lidi, které, když přijde sem vláda, která bude obrozenecká, která bude národní a ty lidi řeknou ano, oni, tohle to jsme my, teď zase konečně můžeme budovat svůj stát, naše, aby jsme to měli svoje, tak pojďme si vybudovat armádu, pojďme si to, tak pokud tyhle ty lidi to budou chtít, tak nebudou mít na čem. Nebudou mít na čem. Ivane, teď, jestli zabrousím na to vojenství, já jsem se dočetl, že teď po několika, já nevím, jak je to dlouho, co zabili toho našeho vojáka v Afghánistánu jako pomstu za toho mrtvého Afgánce, za toho Talibánce, tak dneska jsem to četl, že se šetří na ministerstvu obrany, jsou obvinění 3 šťávy generálního štábu, 3 důstojníci, pro umučení toho Afgánce a že ho umučili naši vojáci, a právě ten kluk, co byl zabitej, tak to byla jako pomsta. Ivane, seš voják. Umíš si představit, že by si ty jako velitel nechal projít to, aby tam nějaký 3 kluci nebo nějaký někdo chytil nějakého nepřítele a umučili ho? Teď to je přece nesmyslnost, nelogičnost. Jak je možné, že se to vůbec v té naší armádě mohlo stát? Já vím, že se tam jsou ve válce, ty kluci, že se ve válce dělají zvěrstva, to je jasný, ale my tam přece nebojujeme, my tam jsme jenom jako garant právě toho klidu.
Aspoň to takhle tvrdí. V první řadě my tam nemáme co dělat. To je fakt. Věc druhá, pokud tam jde někdo proto, protože tam bude brát 80-90 čistýho, tak tam nejde jako obránce vlasti, ale jde tam jako žoldák. Já jim ty peníze přeju, ale říkám, z principiálního hlediska ty kluci tam nemají co dělat. Armáda má sloužit k obraně vlasti, k obraně území, na kterém žijeme, na kterém tady lidi pracují, na kterém chceme vychovávat svoje děti. Ta je úloha armády. Ne se courat po světě v zájmu někoho druhého. Já neříkám, že nepřijde situace, kdy bude třeba někomu pomoct někde, protože recipročně on pomůže nám. Ale musí to být oboustranně výhodné a musí to být jasné a musíme vědět proč. A hlavně nesmíme prostě být dobyvačná armáda. Tam jsou jako okupanti. Přesně, jsou tam jako tak, okupanti ano. Vnímaní. A můžeme si bavit o, já nevím, čem chceme. Tady má každý plná ústa demokracie, ale takzvanému vývozu demokracie se bránila Varšavská smlouva hodně dlouho, než podlehla. A dneska po těch 30 letech vidíme, že to asi... Ano, Varšavská smlouva měla spoustu svojich chyb, proto taky se zroutila. Nicméně, když se koukneme na to, jak podmínky k životu měli lidi tenkrát a dneska, tak je to nebe a duda. Nemůžu si pomoct. Ale zpátky do toho Afghánistánu. Afghánistán je svébytná země s kulturou, která je těžko nám pochopitelná. Já jsem včera viděl svodku z Islámského státu, což v podstatě je, řekněme, jiná odnož toho. Ono dívat se 10 minut na to, jak tam popravujou chlapík slečený jenom do slipů, jak je střílej, jak je nechají lehnout na zem a pak je střílej a pak je zahrnou, tak jsem si nakonec říkal, furt je lepší, že je nejdřív zastřílej, než je zahrnuli tím bagrem, ale je to hnus, je to zvěrstvo, je to neúcta k lidskému člověku jako takovému. Já vím, že oni, když žijou v těch podmínkách, že se můžou takzvaně nakazit. Může dojít k tomu. To, když se budeš bavit s nějakým psychiatrem, psychologem, tak ti potvrdí, že k tomhle tomu dojít může. Čímž je nechci omlouvat. Nicméně, pokud k tomu dojde, tak někdo takový se musí vzít, odvíst tam odsaď a zavřít do bláznice nebo do kriminálu. Ale v těchto podmínkách takový lidi nemají co pohledávat. Já s mnoha věcmi nebo s mnoha názory prezidenta Miloše Zemana souhlasím, ale naprosto jsem v rozporu s jeho tvrzením, že proti terorismu nestačí jenom hovořit, ale proti terorismu se musí bojovat. A naše armáda bojuje proti terorismu. Nikoliv, ona ho tam vyvolává. Afghánistánu. Ona ho tam vyvolává. Přesně tak. Protože Taliban... V Afghánistánu nemá, nikdy nedeklaroval, že chce, tak jako islámský stát, že chce někam expandovat, že chce šířit něco. Ne. Taliban vždycky říkal, že my tady chceme žít po svém. No a na druhou stranu, Ivane, teď promiň, že ti skáču z řeči, velký procento migrantů je z Afghánistánu a patří k těm nejhorším. Afghánistán, Pakistán, to jsou dvě země, no tak ono už je to dneska jedno, Afrika, ale z Afghánistánu jsou opravdu hodně tady ty migranti, takže oni vyvážejí ten terorismus, ty Taliban. Tam Taliban, nevím, tohle to jsou tam klanové hrátky a Taliban jako takový nikdy nemluvil o tom, že půjde do Evropy něco exportovat. Ano, to ne, že jsou tady Afgánci, kteří v rámci působení v Islámském státu a v dalších organizacích, prostě ty džihadisti, že jsou tady, jo, tomu věřím, že mají takovýhle výcvik a tyhle ty zkušenosti, ano. To, protože to jsou lidi, kteří jsou zvyklí žít v podmínkách, které jsou pro nás pomalu nežitelný, pro ně je to domov, takže jim to nic nedělá. Oni jsou, prostě pro ně je to normální, ale pro nás to není normální, to znamená, oni tady nemají co dělat. No nemají vůbec v Evropě co dělat, to je jasné. Teď se vrátím k tomu původnímu tématu. Já jsem nedávno četl takové pojednání ze Švédska
A zaprvé Švédové patří ke státům, které, teda zaprvé Švédsko je stát, který je jako výkladní skříň nového světového řádu. Švédsko vždycky bylo na začátku těch změn, které potom se prosazovaly jinde. Dneska je Švédsko patří ke státům Evropy, odkud odchází trvale nejvíc místních obyvatel, ano. Protože tam vládne ten islám de facto. Ano. Ale ve Švédsku už se začíná formovat domobrana. Oni nemají zbraně, protože tam se nesmějí mít zbraně, tam nesmíš ani prak mít. Já si omlouvám, ale ono, jak je tohleto vedro, tak mi najednou něco leze. Dobrý, děkuji. Ale jak si myslíš, že by tady měla podle tebe fungovat domobrana? Já vím, československí vojáci v armádě za mír jsou v podstatě, by se dalo říct, takovou formou domobrany. My jsme vznikali v době, kdy ještě domobrana jako taková nebyla. Domobrany začaly vznikat až v podstatě jako další logický krok, který přišel po nás. Nejdřív to byla národní domobrana, pak se vyštěpila zemská domobrana. To jsou, řekněme, instituce nebo instituty, které jsou zaměřeny právě proto na to, aby lidi se vzdělávali v oblasti vojenství, aby byli schopní reagovat na mimořádné události, nejenom na vojenského ohrožení, ale i další bezpečnostní rizika. A je to logický, správný krok tam, kam by to mělo jít. V podstatě veškerá branná výchova a tyhle věci, které byly kdysi, pak se to zrušilo, tak se nějakým způsobem snažíme nahradit. Je to logický krok, který tady prostě vykvět, který si vynutila situace, která, ta společenská situace, která v naší republice je, a je to správně. A my s nimi spolupracujeme, už se spolupracujeme, protože v podstatě jsme všichni na jedné lodi, máme, řekněme, jedno myšlení. Záleží nám především na tomto státě, protože na téhle zemi, protože tady jsme se narodili, tady chceme umřít a tady chceme vychovávat v našich tradicích svoje děti. V tom jsme všichni zajedno. Ať se jmenujeme Polabská legie, zemská domobrada, vojáci v záloze nebo jakkoliv to načít. Prostě jsme lidi, kteří máme pozitivní, citový vztah k našemu státu, k naší zemi. Ono tady, teďka hovoříme o tom, kdybychom tady byli někým napadení. No, my v podstatě jsme napadení, my jsme pod tlakem, bohužel to napadení, když to řeknu trošku příměrem, v podstatě to, co nás napadlo, není velký zvíře, ale je to virové onemocnění. Jo? To znamená, nejsme napadeni nějakým obrovským býkem, nějakou cizí armádou, ale jsme napadáni malinkýma virusama, což jsou tyhle ty migranti, kteří tady oficiálně nejsou, ale jsou jich plná města. Nedávno se někdo ptal pana Hamáčka, že jako, když pane Hamáčku, jestli je tady 17 Afričanů, tak mi nám vysvětlete, jak je to možné, že plný Václavský náměstí Černochů. Myslím, že dokonce někdo psal v článku, že za 10 minut mu 17krát nabízeli ano. Sexuální služby. Drogy, bylo to na videu. A drogy. No, bylo to na videu. Já se omlouvám, ale opravdu na mě něco skočilo. Já v tom jsem nevině, prosím pěkně. Ivan to nevěl. Ivane, ono se ale nejedná i o problém jenom s těmi cizími elementy. Já jsem nedávno četl, že v době, když postihlo Ameriku a Kanadu blackout, ano. Bylo asi 160 milionů lidí týden bez elektriky, tak už druhý den začal rabování. Ale třetí den začal run na venkov. Run to country. Ve městech to bylo vyrabovaný. Nebylo zásobování. Ale tohle, to, o čem mluvíš,
To jsou známý principy, které logicky přicházejí. To je normální vývoj, protože když si vemeš, jak je to dlouho, co byla Katrina, která vyplavila New Orleans. No? Tam to bylo první, co bylo, tak černí začali rabovat. Poté s černýma začali rabovat černí policisté. Ano. Černí policisté rabovali s černýma, místo aby je vyháněli, tak rabovali s nima. Další krok, ke kterému už nedošlo, protože tam nastoupila Národní garda, je, že prostě, protože normální obyvatelstvo, které se snaží zachovávat tu kulturu toho, že bychom měli žít jako lidi, tak prostě dojdou. Dojdou zásoby jídla, dojdou zásoby, začne to třeba sirkama, nebo ne, najednou nejsou svíčky, teď vemte si, že vám někdo vypne elektriku, po třech dnech najednou zjistíte, že co máte v lednici, můžete vyhodit, po týdnu můžete vyhodit to, co máte v mrazáku, takže to jsou zásoby, které jsou k ničemu, pokud se nesnědí hned. Najednou zjistíte, že není chleba jako základní potravina. Dobře, můžete mít ještě nějakou rýži, máte nějaký olej, máte mouku, ale nejde elektřina, takže to nemáte na čem udělat, protože nejde elektřina, tak nejde ani plyn, takže to opravdu nemáte na čem udělat, protože ve městech dřevo nemáte. Druhý den zjistíte, že to, co jste ze sebe dostali na záchodě, tak pořád je v té míse je, protože těch 10 litrů, který máte v nádržce, jste spláchli a jiná voda nenatekla, protože ta taky závisí na elektrice. A v tom okamžiku je vám jasný, že to, co musíte udělat, je zvednout zadek a zmizet z města ven, protože ve městě se prostě za situace, kdy nejde elektřina, nedá žít. A to je ten běh na venkov. Prostě všechna města vyrazí ven. Jenomže dojde k čemu? Nejbližší města a městečka kolem velkých měst, dobře, první hodinu ještě nějaký uprchlíky přijmou, ano, chudáčci, jenomže je vás moc a těm lidem začne docházet, no jo, vy k nám sem přijdete, ale vy nás vyžerete a na mě taky nezbyde a ta města se začnou bránit. Začnou stavět barikády a řekne, soráč, jako měl jsi to rozmyslet dřív, teď už tě nepustíme, my tě nepotřebujeme. Jo, jsi doktor nebo co jsi? No, já jsem, já nevím. Bankéř, ano. No, tak bankéři se otoč a táhni dopryč, protože se nám k ničemu. Co potřebujeme? Potřebujeme doktora, protože ten bude potřeba vždycky, ale bude muset umět za primitivních podmínek bez elektriky ošetřovat a starat se o lidi. Dobře, možná, že ještě nějaký učitel, ale na to si vzpomene možná nějaký šéf bandy nebo toho města až v době, kdy jim dojde, že taky někdo se musí starat o děti. To prvofázově nikdo nebude tohle zohledňovat. A maximálně máš pušku? Dobře, tak seš kamarád, pojď k nám, protože chceme, aby si byl s puškou na naší straně a ne proti nám. Tečka. Ostatní byste pryč, vás nechceme. Ano. Ono to tyčíš, jinak nejde. No, krásně to bylo. Já mám hlad, to je tvůj problém. Ale nehledej jídlo pro svůj hlad u nás, protože jinak tě zastřelíme. Ne, budeme šetřit, my tě umlátíme, protože ty náboje si nejsme schopni vyrobit. Ty budeme používat, až nás někdo napadne. A začne řežba každýho s každým. A právě proto v tu dobu zase se vracím k tomu článku, který jsem četl o tom blackoutu. Tam přestala fungovat v podstatě státní správa. Policie, armáda, i ta Národní americká garda, tak oni byli v podstatě destabilizovaní tím, že se nedokázali domluvit, nedokázali se svolat. No, protože ve spojení není velení. A v tom okamžiku teď tam ty velitelé, kteří mají možná hvězdičky a jsou ustanoveny, tak najednou nemusí být veliteli, protože nějaký ten seržant, který je tam delší dobu, je otřepaný, je zkušenější, tak převezme velení, tam toho pošle mladíčka někam dopryč a začne se to chovat jako banda nezávislá. Přesně tak. A je to nezávislá banda lidí, kteří jsou vycvičení, umějí zabíjet. A mají hlad. Mají hlad a mají zbraně. A mají zbraně. A z těch jednotek budou nejhorší bandy. Tak a to je přesně, to jsem k tomu, je to jasný, jo? Máš pravdu, to se tam psalo. A psalo se tam taky to, že
ty menší městečka při těch velkých městech, při tom blackoutu, tak ty byly v podstatě těma bandama, a správně si řekl, v New Orleansu to byli i černovský policajti, kteří rabovali, ale oni nerabovali potraviny, oni rabovali elektroniku, všechno, jo. No, protože... Jo, to je... To ještě se dostaneme. To je o inteligenci zase. U nás to bylo taky tady v Karlíně. Jsem viděl záběry, jak tam naše menšina na lodičkách šla vykrádat elektru. Policajti je tam chytli, ale oni nevykrádali to, co bylo pod vodou. Samozřejmě ne to, co bylo v těch regálech nahoře, no tak ano. To si nakrádali, aby to bylo čistý a to, aby to mohli pro to, takže to je stejná mentalita. Ale co chci říct, Ivane, ty příměstské obce, to znamená, to byli lidi, kteří tam sice bydleli, to jsou jako teďka satelitníci a městečka, co se týče tady České republiky u Prahy a u velkých měst, tak ty padly. Ale když potom se dostali dál na venkov, do těch menších měst, kde byli ty rolníci, kde byli ty lidi, tak najednou narazili, protože oni si udělali co? Domobranu. A oni měli zbraně a střelivo. Ano. A ubránili se. Takže... A taky už měli čas na přípravu a psychicky jim to došlo, jo, že se musí bránit. Tam už někdo prostě se nesnažil nějak lidsky je zastavit hlasem, ale nejdřív vystřelili nad hlavu a pak bylo jasné, že budou střílet jako dolů. Vlastně. Samozřejmě. Tady právě, a znova říkám, já jsem to četl o tom blackoutu, podobné to bylo v Austrálii, mimo jiné, tam byly i letopočty, já si nepamatuju, ale bylo to teďka někdy, přes 2000 už rok, tak tam v podstatě u té Austrálii tam vznikly masakry, protože tam jsou ještě víc ozbrojení ti venkovaní než v Americe a tam ty se ubránili jenom díky těm střelným zbraním. Tam psal nějaký ten člověk, který byl velitelem té domobrany, tak ten říkal, my jsme museli zabíjet, abychom přežili. Ano. Ale tam teď, o to buď ty, nebo já. Prostě. Ale teď, Ivane, u nás není dostatek zbraní. Jak se mají ty lidi bránit? Ten nedostatek zbraní je tady dokonce úmyslně. Ano, úmyslně. Protože teď tenhle ten scénář, který jsme tady přednesli, který je možný a kterému je třeba samozřejmě za každou cenu zabránit, no za každou cenu, je třeba zabránit, to všechno je směřovaný na co? Aby prostě byl v Evropě rozvrat, aby lidi, kteří geneticky mají v sobě slovanské geny, kteří nesou rozvoj, protože civilizační rozvoj stojí na nás, lidé s naším IQ, s naší kulturou jsou ti, kteří v podstatě tuto civilizaci vybudovali. Tak nás potřebují zlikvidovat, protože my je můžeme ohrozit, protože umíme myslet. Ano? No jak nás likvidují? Jednak tím, že nám vytvoří takovýhle podmínky, že nebudeme schopni v podstatě delší dobu fungovat, že se tady udělá takovýhle zmatek a že mezi nás ještě zamíchají tyhle ty... Vetřelce. No, jsou to vetřelci. Ivane, co by si poradil lidem? Já jsem se tady jednou, se mě ptal nějaký náš posluchač mailem, co si pořadil, v pořadech se ptají pana odborníka Skalického. Ano. Já jsem říkal, podívejte se, pitomé kuše. Dneska jsou prodej kuše. Ano. Já jsem koukal i na internetu, zatím to u nás není zakázaný. Ivane, doporučoval by si třeba si koupit, jsou tam praky. Docela velmi silný praky. Kuše, které na léno 100 metrů v podstatě má tu samou průraznost jako střelná zbraň. Jo? Když je trošku člověk šikovnější, ano, zase je to o tom, že musíš mít šípky, musíš mít šípy, o tu kuši se musíš starat. A musíš se naučit rychle nabíjet. A musíš se s tím naučit taky zacházet, ano. To je z jakoukoliv zbraní. Ale stát, který je státem lidí, kteří v něm žijí, si může dovolit, aby každý chlap měl nad postelí pověšenou pušku. A každý chlap, protože obrana státu začíná u obrany rodiny. Rodina je základ státu. A základem spokojené rodiny je spokojená
žena, která se cítí v bezpečí. Aby se žena cítila v bezpečí, musí mít chlapa, který je chlapem a který samozřejmě jako chlap má nějaké zbraně a umí s nima zacházet. To jsou základní logické kroky, které pokud ten stát má fungovat normálním způsobem, je třeba zabezpečit. Proto vojenská služba pro všechny chlapy bez výzinky. Je mi jedno, jestli půl roku, rok, dva roky, to už je otázka druhá. Z mého hlediska, z hlediska výcviku je ideální rok, protože ty chlapy se tam naučí fungovat a i fungovat ve skupinách. Jo? To znamená, v případě, že dojde k takové situaci, jako že hrozí, tak jsou schopni potom fungovat ve čtvrtích, v městech. Jo, prostě vytvářet si skupinu, protože to umějí, jsou na to zvyklí, jsou vycvičený a dokážou velet. Protože základním principem, kterým se ta armáda odlišuje od civilního života, a na to já narážím bohužel do dneška, protože já jsem duší voják, je v tom, že v armádě každý správný velitel má minimálně jednoho až dva zástupce, kteří jsou schopni ho plně kdykoliv nahradit. V civilu to je naopak, tam každý si prostě svoje hrabě na písečku, aby se to ten druhý nenaučil, protože pokud to mám jenom já, tak jsem nenahraditelný a nikdo mi z té práce nevyhodí. Systém politických stran. Jo? Ano. A to je špatně. Jo? Právě ten armádní systém, že každý správný šéf musí být schopný, je tehdy schopný, když má za sebou někoho, kdo je schopný ho nahradit. A tohle to musí fungovat. A na to potřebujete aspoň rok, aby to těm klukům došlo, že prostě ta zastupitelnost musí být. Nehledě na to, já se ti zeptám jinak. Já jsem kdysi četl knížku, mám ji doma teda, o SAS, to byly anglické komandos. Ano. A oni byli vycvičeni na boj bez zbraní s alternativními zbraněmi. Protože o tu pušku mohli přijít. No, že samozřejmě. Nemyslíš si právě u toho, co nás tady čeká, že tady se dělá Evropská unie, dělá všechno možné, aby odzbrojila Evropu, jsou země na západ od nás, kde je zakázáno nosit nožík na houby, který má víc jak 6 cm čepel, jo? Ano, to je tam, když říkají mi lidi, kteří třeba jezdí s karavanama, jsou zvyklí jezdit po Evropě, říkají, to je šílený, protože já tam mám, že jo, kuchyň, obejvák, mám tam kuchyňský nože. No. A je s tím problém. Ano. Říkám, lidi, je to kuchyň, Kriste pane, tak jako v kuchyni se vaří, že jo. A k vaření potřebuješ nůž prostě kvalitní. Ano, ano. No. To jsou prostě šílenosti tohleto. Takže ptám se, jestli vživý ten výcvik neměl být zaměřen i tímto, kdyby tam se to obrobilo. Já ti to řeknu takhle. Jsou způsoby. Můžete začít judem, můžete začít s karate. Jsou tady instruktoři krav magy, což jsou Oni způsoby. Nevím, co je. Krav maga, to je jeden z nejlepších způsobů sebeobrany. Je systéma tady. Jo? Jako způsob sebeobrany. Každý si najde takový, jako mu vyhovuje. Viděl jsem video, kdy chlapík, který byl ještě tlustší jak já, odzbrojil 7 mladíků v tom nejlepším věku, naprosto jednoduchý způsob, protože to ovládal. On se jenom malink, on tam tančil mezi nima. A tančil tak, že oni padali a ubližovali sami sobě. Jo? Ale samozřejmě to už je instruktor, já nevím, jaké úrovně vysoké. Ano, i tohle to je cesta, samozřejmě. Jako jsou tyhle ty možnosti, pokud člověk tu možnost má, tak ji využije. Já jsem právě myslel jako třeba střílet toho luku, nebo střílet toho praku. Ano. Vem si jenom, proč vyhráli bitvy u Betancourtu Angličani nad Francouzi, když byli několika setnásobně slabší, protože tam měli skotský lučištníci, kteří dokázali těmi velikými skotskými luky na dálku střílet 4 výstřely za minutu a zasahovat. Ty nejlepší až 6. Takže tady tam výstřel by mohl jít třeba na to vyslíti. Vladimíre, tak teď mícháme. Ne, já mluvím o tom, že by se mělo i ty alternativní zbraně, jako tyhle ty nepalné, učit. Mícháme jabka s hruškama. Tyhle ty lučišníci byli tenkrát technologický pokroj, to je pokrok. To je něco jako. Ale já mluvím o rychlosti střelby. No, teď jo, protože to bylo
typem luku použitým z toho, jaký tam bylo dřevo, z čeho byla tětiva. Jo, to byl technologický pokrok, protože ty ostatní to neměli, ty by je vyráběli jinou technologií. V rámci těch nepalných, no klasických zbraní, prostě luků. Nicméně všechny tyhle ty způsoby, které dneska zní archaicky, tak je to způsob, jak se člověk může bránit. Ano, o tom já hovořím. Jo, to je třeba si říct, jako když nemáte doma pistoli a samopal, jakože asi těžko ho máte, tak nicméně pořád máte nůž. To znamená, musíte, pokud chcete, přijde k nějaký takové to, tak ne hledat telefon, který nefunguje a vyvolávat 158, jestli za 5 minut někdo přijede, za 5 minut jste všichni mrtví. Ale pokud budete umět pár základních hmatů a prostě budete psychicky připravení se bránit, ano, tak už budete v jiné situaci a můžete s tím něco dělat. Prostě je, na YouTube je spousta videí, jak lupič vlez do krámu a najednou kouká, má prázdnou ruku a tu pistoli mu drží ten obchodník. Jo? Protože ví, jak má potom šáhnout. Je to otázka několika dvouhodinových kurzů s instruktorem. To znamená, to všechno člověk může... Abychom to shrnuli, lidi by si měli pořizovat nějaké zbraně, na které nepotřebují zbrojní průkaz. 100%. To znamená ty kuše, dneska jsou kuše, které jsou... A já jsem taky čet, že když se trénuje s tou kuší, tak s tím napínákem, že vystřelí taky dokáže, když se to naučí, tak vystřelí 3 šípy za minutu. A ona tam je psychologická taky, ten, když by tam šli nějaký tyhle ty vetřelci, který by tě chtěli, nebo k toho, kterýho, a dost, já nevím, bylo by jich několik a dva by tadyhle hned za chvíličku byly prostřelený, no tak ono taky působí psychologicky, protože samozřejmě střelná zbraně, ale kdo ji dneska má. Jo. Ale jsou perkusní střelné zbraně, na který taky nemusí být papíry. Ano. Jo? A které v podstatě pro člověka, který nemá výcvik a bojí se a má strach, že už by to neutáhl, tak je lepší ten perkusák například. Každému vyhoví něco jiného. Nicméně to základní je to odhodlání. Tak, to psychika. Odhodlání prostě já se budu bránit. A proto, že se chci bránit, tak tady mám takové a takové možnosti, tak se na tohle a tohle připravím. Pokud je člověk připravený, tak mu přeje štěstí. To tak prostě funguje. Vy máte u vás, vrátím se v poslední části povídání k vojákům záloze, vy tam máte takové výcvikové tábory, kde se aspoň domnívám, teďka budu hádat, kde se cvičí nejenom fyzická připravenost, ale i taktika, strategie, ovládání zbraní, přežití. Zapomněl jsem na něco ještě. Každý potřebuje něco jiného. Mám kluky, kteří mají za sebou v podstatě výcviky červených baretů, tak ty něco takového nepotřebují. No tak ty to znají, ano. Ty naopak si vyběhnou do lesa. Jenom o těch mladých, protože tam máš mladý. Tyhle ty vyběhnou do lesa, na 3 dny se ztratí a vrátí se zpátky s krvavýma rukama, odřenýma patama a rozářenýma očima a jsou šťastný, protože tam udělali nějakou lumpárnu, ale dobrý, zase všechno je to v pohodě. Takže to je samozřejmě jiná úroveň. Co se týká dětí a mládeže, v první řadě to musí bavit. Oni musí vědět, co to je, ale musí je to bavit. To znamená, musí to být hrou, musí se hrát. Já jsem si od malička jako kluk hrál na vojáky, tak ať si hrajou na vojáky. Začne to tím, že prostě budou hlídat někde hlídky kolem stanů do večera, a aby to nebylo na prázdno a nenudili se, no tak samozřejmě se někdo najde a bude je strašit, jestli prostě... Bude dělat večelce. Co má, ano. Pak se udělá bojová hra, že budou někde něco hledat. Jo, je třeba, aby je to bavilo, aby prostě... A oni postupně budou růst a v tom okamžiku i budou sami hledat ty způsoby, jak vyřešit jednotlivý tyhle ty malé problémy. Dobře to měl já to neřeknu. Propracovaný. Děkuju, propracovaný. Byly skautský tábory, byly i pionýrský tábory, které měly zaměřený tímhle tím způsobem.
Takže jako je to, i dá se ještě dneska najít prostě materiál pro mládež, jak s tímhletím způsobem pracovat. A kdo mě máte v přátelích na VKčku, tak víte, že tam občas dávám fotky a videa zrovna z výcviku takových děcek, ale zase opět, záleží to na tom, musí se prostě najít někdo, kdo se tomu bude věnovat. Tohle v těchto podmínkách, ve kterých žijeme, nikdo vám nedá ani korunu. Pokud to začnete opravdu dělat a jste dobří, tak vám spíš budou házet klacky pod nohy, protože systém chce, aby jsme seděli na zadku a nechali se vyřezat. Takže tomu příliš nakloněn není, ale jsou lidi, kteří to dělají z nadšení a já těm lidem strašně moc děkuju. Ano, zase na druhou stranu, ty jsi zmínil, ono už tady bylo několik těch domobran. Nejdřív byla domobrana jenom jako domobrana. Tam byl velitelem plukovník Marek Obertela. Potom to nějakým způsobem se rozpadlo, nějak se to tam rozhádalo a vznikla Národní domobrana. A já vůbec nevím, máš nějaké informace, jestli to vůbec funguje. A teďka je ještě Zemská domobrana, ale o ty bych nehovořil, protože o ty budu hovořit za týden. Tady budu mít náčelníka štábu Zemské domobrany, pana Aleše Přichystala. Já nevím, jakou má hodnost. Je to... Aleš Přichystal je absolventem naší vysoké vojenské školy. On ale v armádě dlouho nebyl. On se věnoval spíš bezpečnostní problematice jako obecně. To znamená civilní obrana, obrana objektů. Opravdu tyhle ty věci, které jsou... širšího rázu, nejenom vojenského. Takže to máš správného sparring partnera, to doporučuju. Ano, jsme domluveni na příští týden. On dokonce napsal teďkon knížku novou, která jako tyhle ty věci popisuje v celku, řekl bych, hezky, lidsky. Jmenuje se ta knížka, se jmenuje Přežít nebo zemřít a pro situace ve špatných časech. A pro vás, kteří nás posloucháte, jakmile dočtu Norimberský deník o tom procesu norimberském, pohledem tedy psychologa, který se baví s těma odsouzenýma, abychom poznali, co to bylo za lidi, tak budu tuhle tu knížku číst, ale upozorňuji, že to není beletrie. Zábavná kniha. Není to hovoří o ošklivých věcech, proto to taky je ve špatných a ve zlých časech. Ale on mluví o reálných věcech. Ano, to jsou reálné věci. Co se, když to vemu vzhledem k té mé brožurce, o které mluvili jsme vůbec o ní někdy? Mluvili jsme o ní, no. já ji budu taky číst, protože ta je určená velení. Ta je určená velení. A tam to je určené podstatě... všem. Tak. Takže asi vemu nejdřív tvojí jako pro velení. Ne, jeho, protože časově logicky to tak je, protože on mluví o tom, obecně. Jak obecně a jak z dnešní situaci jdeme do těch sraček, do kterých to může dojít. Ta moje knížka je spíš o tom, že když už do toho padneme, tak jak ty lidi, kteří se najednou odstnou a združí se a odstnou se v té zodpovědnosti za další lidi, na co si mají dát vlastně pozor. Takže opačně se to udělá, ano. Mám to v plánu, mám obě ty knížky, mám tady k dispozici. Ivane, prosím tebe, zeptám se tě ještě na jednu věc. My tady hovoříme o tom, že vy cvičíte mladý, domobrana vycvičuje mladý, ale naši politici a naši vládní představitelé vůbec nechtějí uvažovat o tom, že bychom znovu zavedli tu branou povinnost, tedy základní vojenskou službu, a říkají, že už by na to nebylo peníze, protože oni se zbavili kasáren, zbavili se všeho, oni nemají nic. A já se tě ptám, jestli by eventuálně bylo jakýmkoliv způsobem možné zavíst aspoň tu půlroční vojenskou službu, aby se z těch mamánků stali trochu chlapy. Vladimíre, vykřikuje se tady o tom, jak kolik potřebujeme cizích dělníků a já něco všechno, a pak přijdeš na pracák a zjistíš, že na pracáku je spousta lidí.
nemáme děti, protože je drahé bydlení a v podstatě se... Mladí nemají šanci. Nemají šanci. Pak se koukneš, kolik peněz se vyvádí z republiky a vytřeštíš oči a sedneš si na zadek, protože si řekneš, tohle to není možný. Za ten jeden rok, kdyby se neodvedla jediná dividenda ze státu pryč, tak máme vyrovnaný rozpočet, máme zaplacený dluhy státu a můžeme začít se státem dělat, obnovovat ho tak, jak to jde. Takže peníze se najít dají. V první řadě je to systémová záležitost. Přestat krmit neziskovky, přestat krmit nesmyslné vysoké školy o nesmrtelnosti Chrousta a začít se věnovat zásadním věcem, které jsou důležitý pro fungování státu jako takového. A to jsou nejenom tyhle věci, to je civilní obrana. Když si vemeš dneska zákon o krizovém řízení, je to fajn, on je dobře napsaný, to není špatný zákon. Ale pruser je v tom, že on je schopný fungovat maximálně do úrovně kraje. Jednoho kraje. To znamená, když dojde v jednom kraji k nějakému průseru, tak se seberou hasiči, seberou se policajti z celé republiky, stáhne se to tam a vyřeší se to. V okamžiku, kdy to zasáhne půl republiky, tak jsme v loji. V loji, děkuji. Nemáme fotky před 10. hodinou ještě. Ale abychom nebyli napadáni. Ano, ono to je všechno zajímavé. Lidi si možná řeknou, proč o tom hovoříte, strašíte lidi. Ale toto se stalo ve Spojených státech, toto se stalo v Austrálii. Ale myslím, ty blackouty. Přišla Katrin, to též. No proto o tom hovoříme. Ano, a pojďme do Venezuely, protože ve Venezuele došlo k vývoji, který některým silám není zrovna jaksi pochutí, no tak jim tam začali dělat elektronické údery na elektrickou soustavu. Ano, samozřejmě. A jako fajn, my jsme měli dobrou elektrickou soustavu, dobře postavenou stabilně. No dobře, ale za těch 30 let se nahradili polovodiče, přišly počítače, řízený počítačema. To, co fungovalo tím, že strejda zvedl zadek a tam povotočil relátkem nebo sepnul spínač ručně, tak dneska to dělá automatika. Jenomže ty počítače jsou všechny spojeny v síti, to znamená, jsou virama napadnutelný a všechno je na Intelech, to znamená, má to zadní vrátka, všechno jede na Windowsech. A ty jsou děravý, jak řeše to. Máme 8 hodin, aha, dáme si přestávku, já se musím trochu napít, už mě to škrábání v krku přešlo, ale to je zajímavý. Já většinou, když jsou takovýhle vedra, tak já dostanu nějakou chřipku nebo něco takového v krku. Protože piješ moc studený, jo. Musíš pít teplé nápoje. No tak ono, to studený to je lepší. Já vím, že ono to víc láká, no. Vážení přátelé, my si teď jdeme teda dát trochu teplejšího nápoje. A vy můžete na telefonní číslo 731 720 756 jako obvykle psát SMSky a o 8:45 i telefonovat Ivanu Kratochvílovi přímo do vysílání. Takže za 4 hodinky se budeme těšit na slyšenou. Těším se na vás. Je po přestávce a tuhle nádhernou píseň Věry Špinarový. Já bych řekl, že to je jedna z nejkrásnějších skladeb, který jsme tady u nás slyšeli. Jako v České republice. Určitě, tohle to je nádherná písnička. Je, takže, vážení přátelé, my se dáme do vašich dotazů a znova říkám, telefon je zapnutý, můžete volat a já teď začnu číst SMSky a doufám, že mi hlasivky vydrží. Tak, první SMSka. Dobrý večer, pánové. To snižování rychlosti uvidíme, zda to nejsou řeči. Co státy, lidi na to? Ale pokud by k tomu došlo, možná by to mohlo probrat i lidi, kteří bez EU takzvaně nedovedou žít. Kauza ČSSD je výhodná pro ČT, co by celé letní dny vysílali. Vlastně by měli panu prezidentovi poděkovat. Děkuji, s panem Kratochvílem to bývá vždy zajímavé, hlavně jeho vyprávění z cest, Iva. Takže Ivane, co ty na to, že to vezmeme to postupně, myslíš si, že ta 30, kdyby to opravdu zavedli,
že by to mohlo probrat i ty eurohujery, kterých bez Evropské unie nechtějí dát ani ránu? No, vzhledem k tomu, že po cestách, po kterých jezdím, těch třicítek přibývá a neubývá a přibývají i na místech, kde jsou absolutně nesmyslný, tak to je vidět, že ta tendence tady je. Na druhou stranu taky je tendence, řekněme, solidarity řidičů, že na těch třicítkách se prostě jede furt 50. Hmm. Jo, protože většinou to bývá v těch obcích, ta 50 se dodržuje. Ano. Ta jako je, má logiku a lidi. To je totiž obrovská, řekněme, devíza našeho národa, že my si nedáme každou ptákovinu vnutit. A respektujeme zákony, které mají smysl, a to, co je nesmyslný, tak nějakým způsobem prostě obcházíme nebo prostě to přehlížíme. Máš pravdu, tady jsou nějaký radní asi v jedné obci, když jedeme z Prahy, ne po dálnici, nějaký agilní, tak tam tady všude třicítko a nikdo to nedodržuje. Pravda je, že tam zatím nejsou policajti, ale už jsem se dozvěděl od jednoho toho místního rodáka, že tam chystají dát ty úsekové radary. Jo, to znamená zase jenom vydělávání peněz. No jistě, no, ono to bude fungovat do té doby, než někoho z místních namíchnou tak, že pánům na radnici se začne třepat židlička pod zadkem a oni to zase vrátí do nějakého lidského normálního stavu. Je to opravdu, je to o tom, koho si zvolí ty lidi. Tak další, co tady paní Iva píše, co říkáš na to, že ta kauza ČSSD je výhodná pro Českou televizi, protože ta se prej tím furt zabývá. Já nevím, já Českou televizi neposlouchám. Já na ní vůbec taky nekoukám. Je pravda, že v okurkové sezóně oni mají, a oni každou věc, kterou můžou použít proti panu prezidentovi, tak oni ji použijí. Jo? To máš to samé jako Vladimír Putin může za to, že někomu se rozbije lednička na druhém konci země koule, tak prostě Miloš Zeman může za všechno, co se tady stane i za každou kravičku, která upustí hovínku někde jinde, než tam, kde má. Takže jako... Ale ona tak je pravda, že prezident Miloš Zeman prohlásil hned na začátku té kauzy Staněk a hlavně Fajt, že nebude jmenovat nového ministra kultury do té doby, než bude mít jistotu, že se ta kauza vyřeší, nedovede, ano, nezamete pod koberec a že se s ní nezačne policie zabývat. Takže možná, že čeká na to, jak rozjede vyšetřování policie, nevím. Ono něco jiného jsou reálné dohody a něco jiného, než je to, co se nedostane do televize, ale co pustí televize. Protože mně už se párkrát povedlo do České televize něco říct na ulici, ale nikdy se to dál nedostalo, no proto samozřejmě, protože jsou i v České televizi už jsou vyhodnocovací týmy. Ano, ano, prostě ano. Něco se může a něco se nemůže. Ivane, tady paní Iva psala, že vyprávění z cest. Co říkáš, já jsem dneska četl, ne dneska, tenhle ten týden jsem četl, že vyprý se do Ruské federace, my Češi, nemuseli žádat o vízum. Ono to není přesně takhle, že by to bylo do celé Ruské federace. V tomto okamžiku je to krátkodobá návštěva na, myslím, že tam do 8 dní a platí to akorát na Kaliningradskou oblast. Je to jako první jako krok s tím, že se to postupně rozšíří, myslím, na Leningrad, prostě na tuhle tu evropskou část a pak by se to mohlo, pokud se to osvědčí a vychytají se na to mouchy, tak by se to mohlo povolit dál. Oni mají v zámyslu, ano, zlikvidovat postupně tuhletou vízovou povinnost. Konec konců ta víza Ruská federace zavedla recipročně, protože my jsme zavedli. Ano, ano, to je moje další otázka. My jsme je zavezli jako první a oni teda jenom reagovali na stav, který byl, tak to zavolí z toho. Jenomže když už se bavíme o vízové politice Ruské federace, tak napsat žádost o vízum do Ruska je jeden papír formátu A4, dvě fotografie,
To je podle rychlosti nějaký poplatek 400, 600 nebo to. A to je všechno. Bezvízový styk se Spojenými státami americkými, kde máme bezvízový styk, je vypsat formulář asi o 6 stránkách, doložit výpisy z bank a je to procedura, která trvá 3 měsíce a nemusí být úspěšná. A to je bezvízový styk. Jo? Takže ty hranice jsou nastaveny úplně nesmyslným způsobem. Já to mám takový dojem, že my nemáme. Američani sem jezdí bez víza, ale my tam musíme mít vízum do Ameriky, si myslím. Protože oni tam dělají probírku, musí zaplatit $500. To všechno dělají, ano, to všechno dělají, ale oficiálně to bylo zavedeno jako bezvízový styk. Co je paradox, oni se dohodli, že Ukrajina nemusí mít vízový styk, Ukrajinci sem chodí bezvízově teď, ale myslí si, že jestliže teďka Rusko zavedlo ten bezvízový styk na tu kaliningradskou oblast, že ty naši půjdou stejnou cestou, nebo tam nechají tu vízovou povinnost pořád? Dokud se nezmění to nejvyšší patro, tak se nezmění nic. Jo, takže ano, až přijde vláda, která bude rozumná, bude jí záležet na rozvoji naší země, tak se tohle to zlikviduje, protože my jsme malá země uprostřed Evropy a my potřebujeme se všemi těmito evropskými zeměmi mít pokud možno dobré a nejlepší vztahy. A jako je trapné, když teď budu opravdu ošklivý, je trapné, když si tady pořádáte, protože já jsem se na Chomejtu takový příležitosti. Dělala se konference o podpoře malého a středního podnikání. Byli tam pozvaní podnikatelé z Rakouska, naši, z Ruska, z Polska a ze Slovenska. A protože Rusům se muselo samozřejmě sehnat vízum, tak se schánilo vízum. A nakonec ti ruští podnikatelé, aby se na tu konferenci dostali, tak si vybavili rakouská víza, přiletěli do Vídně, protože na rakouské vízum musel přiletět na rakouské území. No a z Vídně přijeli do Prahy. Protože naše ministerstvo zahraničí prostě to nebylo schopné udělat takovým způsobem, aby na té konferenci mohli být. Protože to byly Rusové. Přesně, jo? Tak. Tady máme další. Zdravím, dnes jste se bavili o Národní domobraně. Když mi pošlete váš e-mail, budu vám posílat pozvánky na naše cvičení a třeba se někdy potkáme. Domobranec Pleml, Vratislav, a poznámka Zemská domobrana je ale lépe organizovaná. Děkuji. Tak moje teda do studia, na můj e-mail do studia Beta je na našich stránkách, tak když mi tam pošlete něco, tak já to Ivanovi přepošlu, a to on tam uvidí vaši adresu, takže se to dá potom dávat dohromady. A co se týče té zemské domobrany, tak o tom se podrobně budeme bavit příští týden s náčelníkem štábu. Ale jako na té nejvyšší úrovni spolupracujeme, jak zemská domobrana, tak říkal, národní domobrana, tak my, takže jako to funguje. Ale budu rád za každou informaci určitě. Takže panu Plemlovi děkuju, Vratislavovi, a pošlete mi nějaký ten materiál na ten mail do studia Beta, je to na našich stránkách vpravo uvedený. Já to přepošlu panu podplukovníkovi, no a tím pádem dostanete adresy si navzájem. Tak, další SMS-ka. Dobrý večer všem, prosím pana podplukovníka, jestli by nemohli ještě zmínit svou knihu a jestli se dá sehnat. Děkuji, Emma. Tak o této knižce, Ivane, popovídej. No, napsal jsem ji přes Vánoce, no. Jako to si člověk musí přečíst. Je to, no ne, takhle. Jestli obecně, by si... obecně je to v podstatě taková pomůcka, na co si dát pozor, nebo čemu, kterým oblastem věnovat. V případě, že člověk se dostane do čela nějaké skupinky 2, 3, 5, 50, 1000, 5000 lidí, protože to
na toho člověka, který stojí v čele, to klade nějaké nároky. A kdo neprošel nějakou školou, výcvikem, dlouhodobým zkušeností, tak si s prominutím naběhne zbytečně na vidle, protože nějakou oblast prostě opomene. Je to koncipované jako malá brožurka, v podstatě každá ta oblast je tam jenom vypíchnutá, tak aby se na ní nezapomnělo. A je to o tom, že je to není to návod, který budu si držet u ruky a budu jako uchopte do pravé ruky kladivo, do levé ruky uchopte hřebík. Položte hřebík a vemte knížku do levé ruky, protože jste položili knížku a tím pádem nemůžete číst. Jo? Tak to takhle není, ale je to udělané tím způsobem, aby to člověka nějakým způsobem vedlo a ukázalo mu neuralgické body, na které je třeba si dávat pozor. Jsou tam nějaké příklady vyhozené z praxe. Hlavně jsem chtěl, aby to nebylo nezáživné, aby člověk neodložil po dvou stránkách knížku a nezahodil ji. Já jsem to přečetl na jeden zátah. Jo, děkuju. Jinak, pokud se dá sehnat. No tak ať napíše do rady a já jí to pošlu. Napište nám na náš mail a tam je, znovu opakuju, na stránkách Svobodného rádia je uveden mail z studia Beta vlad.kapal@email.cz. Napište mi adresu, já to přepošlu Ivanovi a knížečku dostanete. Tak jdeme na další. Dobrý večer, vážení pánové. Co říká pan Kratochvíl na dnešní zabavení ruského tankeru Ukrajinci? Děkuji, Zuzana, Pardubický kraj. Dělají-li dva totéž, není to vždy totéž. Nejdřív Spojené státy si vymysleli, že budou nějakým způsobem provokovat Irán a nevědě jak, tak vyhlásili sankce a vemte si, že Velká Británie, řekněme, zabavila nebo prostě zastavila tanker iránský u Gibraltaru, který měl vést ropu z Iránu do Sýrie. Chápeš to? Koukněte se na mapu. Tanker u Gibraltaru. Proč by to dělal? No, proč by objížděli půl Evropy s tankerem, když mají společnou hranici a můžou to naložit na auta a mají to tam třikrát rychleji a pětkrát levněji. Načež recipročně Velké Británii Iránci zabavili tanker v Hormuzském průlivu, aby se vůbec s nima někdo bavil, že chtějí ten svůj tanker zpátky. No a neuplyne 14 dní a slavní Ukrajinci zabaví ruský tanker, protože se účastnil ten tanker v tom Kerčenském průlivu. Ale to už je úroveň, promiňte, psa Ježevčíka, prostě tohleto. To je taková provokačka. Dobře, oni takovou už ty námořníky propustili, tyto Rusové jim tam nechají ten tanker schnít a co s nima. To je oni se snaží za každou cenu provokovat to Rusko, prostě, aby nějakým způsobem mohli mediálně uživovat tu protiruskou náladu, protože na Ukrajině už veškerý ty protiruský akce, zvláště na tom levém břehu, to znamená té východní Ukrajině, už to nefunguje prostě. Těm lidem už dochází trpělivost, přestože oni mají šíleně dlouhou trpělivost. Jako to známe, že jo? Než dostanete medvěda z brlohu, tak to trvá strašně dlouho, ale když vyleze, tak už se tam zpátky nedostane. A nezastavíte. Jinak, co se týče ono to tam s těma tankerama, je ještě horší o to, že ti Iránci zadrželi ty dva tankery, jeden plavil se pod liberijskou vlajkou, druhý se plavil pod panamskou vlajkou, ale řvali Angličani. Ano. Tak proč asi jsou ty anglické, jestli to byly majetek v anglický, proč to plave pod těma vlajkama? No samozřejmě daňový úniky. A místo, aby se řešilo tohleto a mezinárodní námořní právo, já se musím ozvat panu kapitánu Stadlerovi, tak místo, aby se tady bavilo, že by se tohleto zakázalo, no tak to se přejde, ale zadrží se iránský tanker v Gibraltaru a ještě navíc Gibraltar patří, je to na španělský území, patří to Anglii a zadrželo ho tam anglický komando. No. Takže to je, a navíc... Ale to je normálně, to už je pirátský akt. Ano, přesně tak. To je pirátský akt. Ivane, ještě jednu věc. Když
dělal před prezidentskými volbami na Ukrajině, tak ten komik Zelenský, figurka Kolomojského, tak tvrdil, že bude chtít zaprvé skončit občanskou válku na východě Ukrajiny, to znamená Donbasko a Luhansko, a za druhé, že by chtěl jako přirozené vztahy upravit vztahy s Ruskou federací. To říkal. Potom na základě toho vyhrál i parlamentní volby. Jak je to tedy možné a proč nezasáhl, když za doby už jeho panování zadrželi ten ruský tanker? Když on byl náhodou v přístavu, protože tam musel něco upravovat. Ono je to horší. Pan Zelenský za svoji dobu vlády už má i krvavé ruce. Bohužel je to 8letá holčička a je to, myslím, 40letá paní. Snajpři. Ta holčička dělostřeleckého střelování. Takže všechny ty keci s prominutím byly o ničem. De facto se nezměnilo vůbec nic. Já už jsem to říkal minule, že dokonce prohlásil velitel výsadkových vojsk, že nějaký Zelenský jemu poručovat nebude. On tam má americký instruktory, on se dohodne s ním. Prostě. Takže pro něho to žádná autorita není. Za to by měl s prominutím dostat pistoli s jedním nábojem a měl být zamčený ve vlastní kanceláři. Takže ty si myslíš, že výměna Zelenského za Porošenka není vůbec o ničem, je to o tom, aby se měli na Ukrajině rok o čem bavit, aby lidi měli nějaké naděje a mysleli si, že se něco změní, ono se kosmeticky něco změnit může. Můžou se velký hráči díky této kosmetické změně na něčem dohodnout a něco změnit, to zase ano, k něčemu to může vést, ale nějakou zásadní změnu z tohle toho titulu nevidím. Pokud se něco změní, tak to bude proto, že se domluví Trump s Putinem. Ale dokud si Trump neudělá pořádek, dokud bude válčit s tou klikou demokratickou. Ano. Tak prostě liberálně. Liberálně demokratickou klikou, tak jako zatím nic zásadního v tom nepohne. Ivane, ty jsi byl se podívat několikrát na Donbasu. Teď tam bylo vyhlášeno příměří, a to příměří bylo prý jen velmi mírně porušováno, ale přitom tam došlo ostřelování těžkým dělostřelectvem. A za prvé, a já jsem za druhé, jsem četl z ruských zdrojích, že tam řádili právě ostřelovači snajpři, kteří stříleli na všechno, co se hýbalo. A nejenom ta osmletou holčičku to zabilo ten náboj, ale oni tam poranili několik dětí ze školy, protože ty snajpři stříleli na ty děti, které nech se stačili poskovávat, tak dvě, ale neumřeli zatím tedy, jo, jsou ve nemocnici. Tak jak to tam je s tím příměřím? Myslíš si, že to příměří by svémyslně, nebo jak bych to řekl, své hlavě a schválně porušovali ti opolčenci, ti vlastenci, anebo to je z té druhé ukrajinské strany? Co se týká snajperů, je to v podstatě jediná zbraň, která té opolčenské straně nebo té Doněcko-Luganské straně zbyla. Ale oni to střílili snajperi ukrajinští na Doněck. Jsme ve válce. V zákopové válce, kdy většina vojáků je ukrytá, to znamená, že pokud se vede nějaká činnost, tak se právě vede činnost především právě těma snajperama, který mají přesné zbraně, které dostřelí velmi daleko, to máš až 3 kilometry, jsou schopný s tím dostřelit, protože to jsou speciální náboje, speciální pušky z větší ráží, aby se opravdu trefili na tu vzdálenost. Takže pokud je to takhle, ta zákopová válka, že se to nehýbá, tak v podstatě jediné, co to zůstává činné, jsou tyhle ty lidi. A střílí se na obě strany. Protože když vám budou nosit do zákupu jídlo a každý 3 neděle prostě přijde někdo jiný, protože ten, kdo chodil předtím, tak už nemůže chodit,
tak vás to taky nebude bavit. Hmm. Takže jednak válčí snajpři proti snajprům, pak se válčí snajprama proti těm dělostřeleckým a minometným obstřelům. To znamená, když od někud začnou pálit minomety, tak většinou se to uklidní tím, že to tam snajpři vyčistějí. Pokud je to dál, tak a už je toho moc, tak se použijí třeba raketomety, ale to už je opravdu jako silná odpověď. Většinou se to právě řeší prostřednictvím snajperů. Takže snajpři jsou na obou dvou stranách a v těle těch podmínkách je jich tam opravdu hodně. Tam v podstatě každý družstvo má jednoho až dva snajpry. Jo, protože ta situace si to prostě... A toho snajpera může dělat každý voják, nebo to musí... To se musí vycvičit. Jako, aby si se trefil na 3 kilometry, to není tak jednoduché. Ono stačí, aby si se trefil na 0,5 kilometru. Musí to. To se ti nesmí klepat ruce, nesmíš s tou zbraní pohnout, protože to se pohneš o milimetr, ale na té vzdálenosti se trefíš do vedlejšího baráku. Já jsem o tom četl v knížce o Stalingradu, jak tam byl ten nejslavnější Sláva Zajcev, ano. Takže tam popisovali, co všechno museli brát v potaz. Mám tady dotaz od posluchačky Marie. Dobrý večer. Pane plukovníku, kdy opět pojedete do Donbasu, abyste nám mohl poreferovat novinky, anebo někam jinam do Ruska? Píše paní Marie. Paní Marie, já jsem pořád podplukovník. Musíte nejdřív napsat panu prezidentovi, aby mě povýšil. Já mu napíšu. Na Donbasu jsem byl na jaře. V Moskvě jsem byl na 9. května. Tam jsem se zúčastnil nesmrtelného pochodu. Hmm. Byl to obrovský nádherný zážitek. Mimochodem mám obrovský nádherný zážitek i z českého velvyslanectví v Moskvě. Máme nádherné velvyslanectví. Máme to jedno z nejlepších, protože to bylo stavěné v době, kdy jsme byli v podstatě nejpřátelštější zemí. Ano. Pro tenkrát Sovětský svaz, takže nám opravdu dali význačné místo, velké místo a architektonicky na tom spolupracovali moskevští architekti zvenku, zevnitř to dělali naši architekti a vytvořili opravdu nádherný komplex. Jo, takže to musím pochválit. Takže ty jsi tam byl, máš krásný zážitek z toho komplexu anebo z toho jednání těch úředníků? Byl jsi tam na tom velvyslanectví? Byl jsem na velvyslanectví, byl jsem na rautu, protože samozřejmě byl tam pan europoslanec jeden, byli tam... Byl Jarda Kohlíček. Byl Jarda Kohlíček, byli tam dva poslanci, tři, a měl tam být senátor Dobrava, ale Jardovi se udělal špatně, ten skončil v tom, v nemocnici, takže ten tam nebyl. Takže v rámci toho, že to bylo pro tyhle ty lidi, tak tam byl připravený raut, takže jsem se byl na večeři na českém velvyslanectví a bylo to opravdu hezký. A pan velvyslanec mluvil velmi jako... Kdo tam je teď? Ježiši, já si nepamatuju. Nepamatuješ. Byl tam pan Remek, ten je už ten skončil. Odešel a místo něho přišel tenhle, ten byl předtím v Kazachstánu, tenhle ten pan velvyslanec, jako příjemný člověk, jako... No, Ivane, diplomat. Ivane, co říkáš na to, že nesmrtelný pochod nesmrtelného pluku se konal i ve Spojených státech a byly to za prvé nesmrtelný pluk druhé světové války, ale i korejské a vietnamské a tam to zakázali a nechtějí to povolovat. Co tomu říkáš, že tady v Evropě, ale oni i některé státy, třeba Velká Británie se to nelíbí, ale tady jinak v Evropě ten... No samozřejmě, protože když se začneme v tom probírat, proč ty války vznikly, z jakého důvodu a co přinesly, tak zjistíme, že to byly imperiální války na dobývání něčeho, co ten druhý měl a oni to chtěli. Mě nezajímá, že to tvoje, já to chci, tak si to vezmu a když tak prostě dostaneš chlapče, jak se to řekne slušně... výprask a my přes se prsty. Přes prst, no, to nebylo přes prsty. To je, jo, když to velká vlastenecká válka byla velká vlastenecká válka, to znamená, byla to válka o vlast, byla to válka o národy, které žijí na tomto území a bylo to o jejich existenci jako takové. Teď si vemte, kolik lidí padlo na frontě a kolik padlo lidí jinde.
Oni byli vyvražďováni, tam byly vypalované vesnice. O tom se dneska nemluví. Tam byla totální genocida slovanských národů. Ano. To, co nás čekalo v druhé fázi, protože my jsme byli zapojeni v tom výrobním procesu, nás potřebovali jako dělníky, tak nás si nechávali až nakonec, ale nás by to potkalo taky. Taky, ano. Ivane, protože nejsou dotazy, zeptám se tě já. Ty jsi kdysi povídal, že by si se chtěl dostat na Bajkal. Já jsem byl na Bajkalu. Tak, byl jsi na Bajkalu. Byl jsem na Bajkalu. Povídej, protože já jsem měl od mládí takovou touhu se podívat na Bajkal a nepovedlo se mi to a už se mi to nepovede. Tak jak na tebe působil velký svatý Bajkal? Musím říct, že ty zážitky, no, přišel jsem tam, koukám, no, rybník, no, přerostlej rybník. A, ale zpětně... Počkej, budeme se o tom popovídat, já mám telefon. Jo. Tak Pepo, můžete hovořit, dobrý večer. Dobrý večer, vážení, zdravím do studia. Chci poděkovat za krásnou, jak říká pan Hampel, hypotézu dnešní. To je vždycky záruka prostě kvalitního večera a chci se zeptat pana Kratochvíla, jaký má názor na přistání na Měsíci. To má stejně jako s panem Kapalem, nebo jestli to má jinak. Děkuju za pořád. A jinak Pepo, zítra tady bude pan Joe Doležal z LA, teda ne tady, ale po Skypeu a ano. Máme to jedno z témat. Takže poslouchejte i zítra. Tak jo, přeju krásný večer a dobrou noc. Taky děkuji. Taky naschle. Tak Ivane, jak... No, jako mladý kluk jsem zíral na televizi s vytřeštěnýma očima a říkal jsem si, jaká je to paráda, jak se to lidstvo někam prostě se posunulo. Pak když se mi dostalo ta zpověď Joe Kubricka na smrtelný posteli, tak jsem vytřeštil oči a začal jsem pátrat po věcech, které buď tuto věc potvrdí nebo vymítí. Každopádně vím, že na smrtelný posteli lidé většinou to, co je trápí celý život, tak pustí, protože to je v podstatě taková ta poslední zpověď, kdy si potřebuju ulevit na duši před odchodem z tohoto světa. Takže většinou ty lidi mluví pravdu, protože už se nebojí o ten svůj život, protože už končí. Tenhle ten blok prostě skončil. A ono, víte, když nesete nějaké tajemství nebo něco, co vás tíží, tak to opravdu stahuje člověka dolů i psychicky. Takže to je obrovská úleva, když to pak můžete říct, ono to bylo správně takhle, když to člověk může říct nahlas. Takže to bych mu i věřil. Pak jsem se dostal k informaci, že někdo rozebírá, protože všechny vzorky, které přivezli Američané, se ztratily, ku podivu. Četl jsem rozbor amerického skafandru, který byl někde vystavený v NASA, v nějakým tom, kde dokazovali na základě fungování fyzikálních zákonů, že se v tom prostě chodit nedalo. V podmínkách v podstatě nulového tlaku, jo, nulové atmosféry a nízkého přitažlivosti. Má česká menší přitažlivost. No. Ano, ale hlavně tam není atmosféra. Ale není tam atmosféra, ano. A další, někdo dělal rozbor kamery, která tam bylo, a dělali biologický rozbor, prostě chtěli dokázat, že ta kamera byla na Měsíci, tak dělali rozbor a bohužel našli uvnitř té kamery našli bakterie, které byly zemského původu a které podle současně známých v podstatě informací by neměly přežít. Jo, že pokud by to bylo opravdu vystavené bez ochranné atmosféry, přímému slunečnímu záření v této podmínkách, tak ty bakterie už tam neměly být a ty bakterie tam byly. Takže to jsou všechno takové ty nepřímé důkazy, které ukazují, že mohl mít pan Kubrick pravdu. Protože se o tom oficiálně moc nemluví. Další argument, na který teď lovím z hlavy,
bylo, že Amerika najednou uvolnila embargo na výrobu malých lidových vozítků a Fiat v podstatě udělal fabriku v Rusku. Jo, že začali vyrábět, protože oni do té doby, jak měli zničené hospodářství, tak dělali těžký průmysl a potřebovali udržet armádu na úrovni, tak to rvali do armády, ale spotřební průmysl byl v plenkách v Rusku. Takže rozvoj spotřebního průmyslu byl podpořený právě tím, že Fiat postavil to a oni tam začali vyrábět, myslím, tenkrát ty záporožce. Ne, žiguliky, v Toliaty. Nebo žiguliky. Takže to mělo časovou souvislost. Takže všechny tyhle ty věci, když je člověk dává dohromady, tak Pepo, ano, vypadá to, že tam Američané nebyli. Tak já se k tomu taky přidám trochu. Ještě další informace. Já jsem v roce 1974 vyšla knížka ve Spojených státech, že Američané na měsíc nemohli letět. Psali to vědci, kteří se nenechali okecat. A tady nikdy nevyšla ta knížka. I když my jsme byli v podstatě nepřátelé Spojených států tehdy, protože to byli imperialisti, tak ta knížka nepřišla. Ale psal o tom v knížce, co nesmíte vědět, a další americký spisovatel Mitchell, tu knížku jsem tady čet, a on v té další své knížce, to už jsem tady nečet, že jsem ji neměl, ale četl jsem fragmenty, tak tam píše, proč to takhle bylo udělané, aby mlčeli Rusové, tak proto jim zaplatili u Italu nejenom závod Toliaty, ale i Kamas a další dva traktory, traktorové závody a takhle tyhle ty. A Rusové tedy, a nemuseli to zaplatit, nemuseli to splácet. Takže to byli ticho. Ale hlavní, já jsem četl ty, že třeba ty, tady hodně lidí píšou, že to byly holandští vědci, já jsem když si ještě dánští, to je jedno, zkrátka buď holanděni nebo dánové, když přes zákaz Američanů zkoumali ty vzorky, tak zjistili, že ten vzorek původem z měsíce byl skamenělé dřevo. Ale hlavně, Ivan, když si, a bylo to vidět, i už je to stažený, ale bylo to i vidět za starý záznam z diskuze v televizi s astronauty, který byli poprvé na měsíci, kdy se ten redaktor ptal Armstronga, Neila Armstronga, který byl hluboce věřící, dal mu tam takhle Bibli a řekl, pane Armstrongu, plukovník, můžete přísahat na Bibli, že jste byl na měsíci? A on říkal, nemůžu, ta Bible není pravá. Já neznám pravou a nepravou Bibli, ale toto pro mě byl ten hlavní důkaz. A další věc, nikdy potom ten Armstrong a Aldrin moc nehovořili. Většinou v těch debatách kecal Collins, ten byl na tom orbitu. Jo. Ale já osobně jsem přesvědčen, že tam nebyl, že to byl humbuk. A když to rozebíráme, tohleto téma, ještě další věc je, když se koukneš, jak létají kolem Země dneska, ať už ruský nebo jakýkoliv kosmonauti, ano. Tyhleto, tak oni létají kolem rovníku. Všichni létají v tom prostě mezi obratníkem Raká Kozoroha, v tomhletom pásu se pohybují, ale nikdo nelétá přes póly. Nikdy. Ani jedna výprava neletěla přes póly. A četl jsem studii, článek, jak se to nazve, že je to kvůli tomu, že v podstatě člověk nemůže opustit ochranné pásmo, v podstatě, jak máš ozonové díry. Ty jsou v podstatě vytvořeny, protože tam chybí atmosféra, kyslík. Magnetická, jo, proti slunečnímu záření magnetická ochrana. A ta, když se koukneš na ty siločáry, tak oni vycházejí vlastně z těch pólů a nejsilnější je to nad rovníkem. Tam je vlastně největší pásmo. Proto tam lítají. To se týká těch Van Allenových pásů. To se objevilo už tehdy, že to byly nejdřív dva, pak zjistili, že tam je tři. Teďka už objevili čtvrtý.
a ty první fanelinové pásy, ty nejsou tak nebezpečný, ale ten druhý a třetí jsou nad úrovní 400 kilometrů a tam nikdo nelítá. Teďka si vem, že třeba ta stanice vesmírná ISS, tak ta lítá ve výšce 400 kilometrů právě pod tím Van Allenovými pásy, protože podle vědců by tam nefungovaly přístroje. A další věc, která tam je, že když tam Rusové posílali ty lunochody, bylo jich 6 celkem, jsem se dneska dočetl, tak oni přivezli zpátky vzorky horniny, ale v gramech. A potom to prozkoumali a prodávali 1 gram ostatním státům k vědeckému účelu za 442,5 tisíce dolarů, 1 gram. Jestliže toho přinesli Američani kila, desítky kil, proč to neprodávali taky za takový peníze? Jiným státům. A je toho, ale navíc ty lunochody jim tam fungovaly, když tam přistály, tak jim fungovaly potom asi týden, 10 dní, protože tím průchodem tím Van Allenovými pásy, i když to měli zakryté, ty elektronické přístroje, tak jim odešly potom. Ale já si to pamatuju, že to bylo u nás v televizi, že tam přistál poprvně lunochod, ale že bude vysílat z měsíce, ale že to bude, až spadne prach, který spadne asi za 3 dny, tím přistáním je zvířený. A ukázali tam, co by bylo vidět, ona začala vysílat hned, ale tam byl vidět jenom nic, má prach, jo, tma. Ale oni tam byli 72 hodin, ty Američani, a prach tam žádný nebyl. No, to je pravda, to je další věc, ano. A navíc, Ivane, zeptám se tě, ty jsi zkušený chlap, jestliže to byla pravda, že Neil Armstrong poprv skočil na ten měsíc jako první člověk, tak kdo tam dal kameru, kterou snímal? Která ho viděla, ano. Která ho viděla? To ji tam pustili nejdřív, nebo jak to tam jim? Ono, takových nesrovnaností je strašně moc. Takže to by ta kamera musela být na nějakým držáku, který by byl, já nevím, 5 metrů daleko. Ano. Ten držák by musel se až po přistání od někud vynořit. Tam tu kameru dát, no. Že jo? No, je tam takových nepříjíc. Jdeme na otázky, už hodně bude. Jo, už bude konec. Bude konec. Tak zdravím vás oba a přidám tip na zajímavé informace ohledně přistání na měsíci. Poslechněte si poslední pořad Casus Belli. Je to v poslední části pořadu, píše Milan. Tak pane Milane, já si to určitě neposlechnu, protože já nemám čas poslouchat nějaký jiný pořad ještě, abych se přiznal. Ale měl jste spíš tam psat, co tam mluvili o tom. Je, no. Takže to by bylo to, ale já osobně jsem přesvědčen, že, a Ivan taky, jak je vidět, že to byl jeden velký humbuk. Podvod. A další věc. Totiž, promiň. 50 let tam je to, 50 let. A proč to teďka neustále oddalujou? Proč se tam nemůžou dostat? Já se ti zeptám jinak. Víš, na co není embargo u Ruska? Vím, na raketový motory. Ano, přesně tak. Jak země, která se dostala na měsíc, může být závislá na raketových motorech země, kterou sankcionuje a dusí. A chce z ní vyvolat válku. Ano. Ano, ano. Protože prostě ty motory nemá. Když ty motory nemá, tak jak se tam dostali? Přesně tak, ano. No, mám spoustu blbých otázek, ale než to uzavřeme, prosím vás, já jsem řekl, že Bajkal je takový větší rybník. To byl můj první... Ještě máme chvíli čas, povídej o Bajkalu. To byl můj první pohled. My jsme vylezli z auta na břehu, protože to máš normální, jako když vylezeš u rybníka, normální záliv, tam břízky, travička, písek, studená voda, jak opravdu studená voda, ale pak jsme si vlezli do rakety. Na loď teda. Na loď, která jezdí 60 kilometrů jede se nad tím. Nad hladinou. A jel jsem 10 hodin z Irkutsku do Verchnibajkalsk, tak nějak se to jmenuje. Prostě nahoru na severu. Podílce. Severobajkalsk. Do Severobajkalsku. Ano.
10 hodin. 10 hodin. Pěkný. Voda, studená voda. Po levý ruce vidíte břeh, po pravý ruce vidíte v dálci jenom takovou čárečku a ty kopce mají nad úrovní té vody 2000, 2500, to je v podstatě, to jsou Tatry. Vyšší Tatry. Jo? No, Tatry. Tatry. To, co je to po celý týdelce okolo nahoru. A 10 hodin jedeš. To je prostě, to je obrovský, dlouhý, zadek bolí. Pak když člověk vleze ven, tak si řekne, no, to je rybník. Ano, je to největší zásobárna sladké vody na světě. Ano, jo, to je. A vykoupal jsem se v něm. I v té studené vodě. Ano, vlez jsem tam jako chlapec, vlez jsem jako holka, ale byl jsem rád. No, já jsem slyšel, že oni tam teďka Rusové zakazují, oni tam mají nějaké rekreační objekty už, rekreační střediska, ale už teďka Vladimír Putin zakázal kvůli ochraně přírody. Oni chtějí tam nechat, nechat tam jako rezervaci. Ano, jako, ano. Aby se tam, kde už jsou nějaké ty rekreační střediska, tak to nechají, ale prostě to je největší rezervoár vody. Ano. A je tam prej úžasně krásná příroda. No, jako v zimě je tam sníh, v létě je tam horko, spousta stromů. Hodně ryb tam je. Ryby jsou všude tam. Na Sibiři je všude spousta ryb. Prostě, no, zakončíme to. Jed sem kaviár ze zavařovací sklenice polévkovou lžící snídaní. Černý. No, kaviár. No, on je taky červený. No. Ale černý, ten je ten pravej. Pak jsi si žil jak krov. Ano, oni to tam mají normálně. Tam je to normální. To jsou jikry ze setera. No. Jasný. Vážení přátelé, my se s váma s Ivanem Kartochýrem loučíme, protože už máme po 9. hodině. Ivane, děkuji, že jsi i v tom vedru sem k nám přijel. K vám vždycky rád. Já vím, my tě taky rádi vidíme. A slyšíme, povídáme si s tebou. A jenom, vážení přátelé, musím na Ivana prozradit, že během toho vysílání první, druhé hodiny použil asi 4 papírové kapesníky a ty jsou úplně mokrý. Ale nejenom on. A já jsem rád, že mě ten záchvat přešel, protože to bylo strašné, jak mě škrábalo v krku. Takže to bylo dneska všechno. Ivane, díky moc. Já taky děkuju a přeju všem krásnou dobrou noc a vyvětrejte si až ráno. To přesně, bude zima. Přesně tak. A my si pustíme Karla Černocha a Demi. Takže já se s váma taky loučím a přeji dobrou noc, ale nejdřív si poslechněte další pořady Svobodného rádia, protože noc je ještě, v podstatě ještě není noc, ještě je ještě mladá. Ještě mladá. Takže já se s vámi loučím.